Čau lidi, dneska vám tady popíšu můj závod v QRSku a tady vyjížděnu okolo s 85% baterkou. Trati mokrá, jsem na interkách, tady myslím, tady je úplně Apex na výjezdu, tady hodně straguluju s trakcí na výjezdu. Tady snažím se to auto držet stable, zadky držet stable. Tady baterku, musím tady mít momentum na výjezdu, tady baterku do nějakých 75%, aby jsem měl dostatek baterky na tu finální rovinku. Tady brzdím, nějak 110. Tady máme půl sekundy zrychlení, trochu baterky na výjezdu, není polechtat. Tady nějak 75 metrů, tady jsem bohužel zatáčel moc brzo, takže jsem to musel korektnout to auto. Tady hodně strakluju s těma výjezdama. To auto vážně nechce držet, ty kola se nedají zahřát. Tak, tady baterkuju, znova na výjezdu, jenom tak trochu polechtám zase tu baterku, abych nevyužil tolik. Tady to auto vážně nerotuje, takže jsem musel trochu pobaterkovat. Tady hodně ztrácím v téhle zatáčce, protože prší tady na dvojku nebezpečný. Ale já jsem to nakonec nějak dal. Tady snažím co nejdřív na plyn, abych měl největší rychlost, nejlepší výjezd. Tady baterku, všechno, co mám, skoro všechno. A jo, máme 7 desetin zrychlení, skoro 8 desetin. Oproti předešlému kolu, který byl 41,3. Měl jsem nejrychlejší prostřední sektor, což nevím, protože v F1 hrách to docela lže. Nebo tady v té aspoň. Tady jsem hitl dobře tu zatáčku, tady trochu menší moment na výjezdu, tady se ztratil třeba tak 10, 2. Tady baterku, všechno co mám. Tady mi úplně nevyzbyla baterka, což je velká škoda, protože tady ztrácím sekunda zrychlení. Skoro sekunda zrychlení a je to kolo 40,3. Tady vidíte, tady zkouším svůj další run. Tentokrát ale už ve třetí kvalifikaci na softech, ty softy tady už jsou rychlejší podle delty jak interka. Výjezdy mají úplně úžasný, ale ty výjezdy ty byly naprosto příšerný. Ty softy neměly žádný grid na výjezdech. Ten turning grid byl jako už normální, bych to přirovnal, ale jezdový fakt byl otřesný. Tady baterku, abych měl velkou top speedu, brzdím jak 100. Tady docela brzo zatáčím, tady opatrně na ten plyn, fakt to ještě nedržíte zadky. Jak vidíte, první sektor jsme měli o nějak 8 desetin pomalejší jak minulý kvalifikaci na interkách. Ale to auto vůbec nechce držet ty softy, nejsou zahřátý, nedali se vůbec zahřát. Tady mám 100% baterku, zkusím ji trochu využít, polechtat jí, abych měl tady tu speedu. A už jsou ty softy tady v té části trati, už jsou pocitově dobře říditelný, dobře se ovládá to auto. Tady mám dost baterky na tu finální rovinku. Tady baterkuju, co nejvíc můžu. Vypadá, že by to mohlo být docela solidní kolo. Tady hitnu tak 340. Víc to nechce jet, tady ten grip není ještě tolik dobrý. 25%, pošetřím si to na tu poslední mini rovinku. Tady, dobrý Apex, tady držím to auto. Tady ty zadky vůbec nedržím, mám 30% baterky, což je geniální tady na tu mini rovinku. Tady se to krásně všechno sdělá, 330 tady jedu. Tady bych víc ani moc hitnout nemohlo. A nádherný kolo 40,3. A tady jak vidíte, tady snažím se dojet, dát to poslední kolo. A bohužel to nestihnu o takových 5 sekund. Kdybych vyjel dřív a tady jsou konečně výsledky. My startujeme 10. Tady odstartujeme docela dobrý start na ty moje poměry, jak je o ně znám, ale nemám dobrý starty. Tady jsem docela dost nebezpečný, tady do té první zatáčky, tady jsem to docela bezhlavě poslal. Nevím, hlavač ten taky docela mohl nechat místo. Tady Patrik na insideu, já tady ale hezky po outsideu objedu baterku, aby mi tady kluci zapředu neujeli o tolik, abych nemusel být baterkovat později. Tady se snažím šetřit tady hodně pozdě na brzdy a tady jsem hodně stál breaknul. Tady mě zase to s Patrikem v klidu objedou. Tady se budu držet Patrika. Snad mi nejede tady Jakubo, jsem to snažil posílat do téhle šikany. Absolutně nechápu. Tady furt jsme byli side by side. No už to pustil, tady už neměl rychlost na mě. A tady já se snažím zase dotáhnout trochu Patrikovi.
Snažím se tady držet tu speed, ty metka tady fakt hezky sedly, ale ty metka tady moc zase dlouho nevydrží. Tady na dvojku docela nebezpečný, ale na rotaci jsem to potřeboval. Tady baterku většinu co mám. Tady jenom trochu. Zase ne úplně všechno, protože potřebuju na další kola. Baterka jsem tady nechtěl předjíždět. Nevyplatilo by se nám to, ztratilo jsem nejspíš na tom, kdy se nějaký čas. A pak bychom se oba dva trápili, ještě by nás vzadu dojeli kluci. Tady hodně velký moment na výjezdu. Tady mi Patrik docela dost ujíždí a musím tady chudnou baterkovat. A Vít Lang dává nejrychlejší čas v prvním kole, protože první. Tak DRS je povolený. Tady je docela dobrý Apex. Držím se tady toho Patrika. Kontinuitka už jsou docela zahřátý, už je můžu trochu víc pušovat. A je baterkou na výjezdu. Jenom trochu tam tu baterku. Tady už by jsem se konečně měl breaknout, jako v tom prvním kole. Tak a tady Miroslav Krčka rozločený, bohužel škoda pro něj. My jedeme ale dál. Tady to auto furt na těch brzdách nebylo úplně stable, hlavně ty zadky. Auto tady dovážím přes tu prostřední sekci téhle tratě. Mám docela dost baterky našetřený, takže to všechno zkusím zdolat. No ne všechno, většinu. Tady se furt snažím držet. Tady Patrik docela brzo brzdy já, ale taky docela pozdě. Možná bych řekl, že kdybych to do něj napravil, aby to moje chyba. Já tady kvůli tomu rychlému výjezdu, ale pomalému výjezdu musím baterkovat na výjezdu o dost víc, abych se udržel toho Patrika. To už úplně nechtěje. A nepřeje nám to. Už je ale DRS, takže nemusím to vybaterkovat. Tady Patrik dostal dost, hitnul ten krb, tady podle mě dostal. Exceeded track limits. Já furt na něm se držet. Furt držím. Baterku 25%, 30% mám. A tady Graf dává nejrychlejší pasmo na Eliáš Molnár z poslední pozice na 10. během jednoho kola nebo dvou. Docela dobrý výkon od něj. Tak tady mám trochu pošetření baterky a tady Patrik docela velký moment na výjezdu. Mám se tam spinul, já toho využívám hnedka. Tady docela hrajem hry o DRS s Patrikem. Oba dva chceme DRS, můžeme mít ale jenom jeden. A ten jeden budu já. Já tady baterkuju a dám DRS a úplně přehledalo tady předjedu. Nádherný, rychlý overtake. Ondy se ale trochu ujel. Tady brzím docela pozdě. Tady kluci před náma fajtí, jsou tady 3 za vražda. Vraždí se tady. Mě to docela spěje, protože budu znova v DRS, nemusím tolik vyuzovat baterky. Přece ji nemám tolik. Tady už ten ver těch medek byl docela znát. Tady Langer dobí. Langer neměl pomoc závodit zrovna dobrý management baterky. Já jsem to teda trochu využil tady na výjezdu, ale jsem si udržel tu speedu, výjezd. Tady dobře hitnutý Apex, tady Langer menší moment na výjezdu, nic zásadního. Tady kluci jsou ve vláčku docela dirtier, nechtěl bych ho mít takové jako tady třeba Langer, tady docela dost šurtnou podlahu. Zajímalo by mě, co měl se tam. Tady na výjezdu vždycky kluci úplně ujížděli, neměl jsem tady úplně dobrý výjezd. Tady Langer furt dobí, celý kolo dobí. Jde vidět, že nemá žádnou baterku. Takže tady docela dost jsem si to katnul, ale nedostal jsem limity, kvůli tomu, že jsem tam jel docela pomalu podle mě. Tady baterku, tady Langer, jestli se nemýlím, už dávno dobíjí. A já tady používám baterku, DRS. Nemusím ale používat celou baterku, nemám ani tolik. Mně se stačí jich jenom držet. Tady brzdím nějak 100. Tady už jsme v tom vláčku. Od 7. do první pozice. Tady Langer furt dobíjí na tom. Furt dobíjí tady. A tady Pavel Špekáček jede do pitu kvůli kontaktu s hlaváčem, myslím. Který mu zničil křídla, byla to hlaváčova chyba, jestli se nemýlím. Tady Langer fakt hodně škrtá tu podlahu, tady Tondis. Docela moment na výjezdu. To tady side by side.
zavěnuje motičkou, Langer se nám chce přidat do toho fajcu. Já tady využívám baterku, snažím se jich držet a budu chtít využít té situace, že tady 3 kluci se perou. Langer tady hodně hituje, ten inside curb měl menší moment na výjezdu. Tady brzdím docela pozdě tady do té zatáčky. Já se to můžu dovolit. Tady se snažím furt, a tady Langer to senduje motičkovi tady do té zatáčky. Neskutečný výkon, tady motička trochu do něj oversteernul, takže trochu se o něj ťuklo. Langer to zpomalilo natolik, že já bych ho tady byl schopný dohnat. Klidně ho je tady se mnou, ale já ho se nebudu, protože vím, že on nemá baterku, já jo. Tady ji budu využívat tolik. Tady baterka na téhle rovince hraje obrovskou roli. Mám 30%, on dobí a já můžu tady korigovat, jestli je budu chtít předjet. Tady kluci fajtí. Langer šel motičkově na inside. Já teď téhle situace hezky využiju, oba dva hezky objedu. A tady motička měl moment na výjezdu, moje chyba to nebyla. Tady baterku co nejvíc, aby jsem se dostal z toho Langerovo DRSka. O to mi aspoň šlo. Tady už jsme v 8. kole, já jsem tady překročil traťový kilometry, tady z fightu z Langerovýho a Tondisovýho. Vypadl Langerový endplay, tam mě to píchlo pravou přední. Mám punch a jsem nucen jet teda do pitu. Na nový pneumatiky na hardy, a kterých to snad vydržím až do konce. Nejsem z toho úplně nadšený. Chtěl jsem pitnout od toho později. Tady už jsme v 10. kole. Já na nových hardech a tady Eliáš returnul. Nabořil do stěny, nevím, jak jsem to povedl v druhém sektoru, asi musel zablokovat brzdy. Ale tady to mě opravdu mrzí, protože kdyby tam jsem netrefil na endplay tu pravou přední, tak jsem mohl teď zajet do pitu, což by se mi pozicově a časově asi vyplatilo. A teďka ztratíme čas akorát. Tak a tady už je safety car, 12 kola in this lap. Já tady připravím ty pneumatiky trochu. Chci se tady připravit, chci zareagovat co nejdřív. Baterku si dám. Ale prostě tady mám reakci, hodně pomalou reakci na kluky přede mnou. Ujedou mi hnedka ze sekundy. Já baterkuju, abych měl to DRS-ko. Tady zabrzdím trochu později a lokapuju, protože mám 55 brake bias. A to na nových hardech bylo docela vražedný. V téhle situace využívali Langer, který mě objíždí zvenku. Jsem z tady toho restartu nebyl nadšenej. Tady si trošku ještě vybaterkuju, ale nakonec mi ujede tady. Tady už jsme v 19. kole. Už na docela dost použitých hardech, já mám 6 sekund, tady mě Pavonátný dá zevnitř. Tady baterku Vík Langer, jeden naboře zase nemám tady druhý safety car, tady toho závodu. A já samozřejmě vím, že musím pitnout na softy. Tady už restart safety caru, mám 6 sekund, myslím, že už jsem to říkal. Tady za fake mirekem jsem. Mám dobré pneumatiky, skvělou pace tady na té trati, nebo aspoň takhle v těchto konečných kolech. Tady mě trochu Pavonátný dotkl na tom výjezdu z té zatáčky. A baterku na fake mirek, aby mi neujel z toho DRSka, který chci mít. A tady brzdím docela pozdě. Ty soft tady držel fakt nádherně. Tady fake mirko dobíjel chvilku baterku, tady hodně používá. Tady nádherně zabrzdil. Hezky turny do zatáčky, hezky hitnutý Apex bych řekl. Tady trochu myslu tady zase, tady jsem druhou stránku, tady jsem trochu ztratil na tom výjezdu. Snažím se tady baterkovat co nejméně, abych měl baterku na tu rovinku tady, jak jsem říkal. Hrozně důležitá rovinka tady. Já se snažím co nejméně ztratit času, protože jsem se to měl na 8. Tady krásně hitnout ten krv. A tady baterku všechno, co mám, abych se udržel tady u kluku vepředu. Musím všechno tady využít, skoro všechno, tak do 20%. Tady jsem baterkoval do 33. To nemělo cenu, tady jsem doplatil tu rovinku. Brzdil jsem na 100. Tady hitnu tady dobře krát, akorát mě trochu rozhodil na tom výjezdu, tady trochu vybaterku. Tady to možná bylo trochu zbytečný, tady jsem mohl dát jako medium, možná hot lap, nemusel jsem tam zrovna nutně dávat tomu retake. Tady 24. kolo, dáme poslední nejrychlejší sektor ze všech, takže tady jsem fakt vítal v tom kole. A jako poslední sektor je většině rovinka.
nevadí. Tady baterku na výjezdu, tak to kluci oslavili v boxech. A tady dobím baterku za Fejkmirekem. Brzdím docela pozdě. Fejkmirek tady, myslím, že to byla Jelčára. A tady se roztáčí. Bohužel škoda pro něj. My jdeme ale dál. Tady brzdím z paměti, nebo z paměti. Tady brzdím ho od pocitu. A tady se snažím držet Ludla, který je na metkách. Takže je podstatně pomalejší než my. O dost. Já tady ale nemám dost baterky. Takže se tady udržet na tu minimum speedu. Tady podřadím na sedmičku, což mi dá trošku engine brake. Tady Miroslav Krčka docela probrzdil, myslím, že i Ludlo. Já tady toho momentu jejich využiju baterku. Vím, že mám víc baterky jako oni, tady Ludlo mi nedal dostatek místa. Baterku, full baterku, vidíte, mám 5%. Krčka tady dávno dobíjí, já tady full baterku, 350 km speeda. A musím brzdit trochu dřív, tak a tady budeme výjíždět do posledního kola. Do pátýho. Předělili jsme tady Ludla. Chci se tady dotáhnout na Muskaraje. Jedu, tady se snažím se nejvíc dobít baterku. A speedu na tom mám, Ludlo se mě ale docela drží. No měl jsem zrovna dobrý výjezd a tady to Tondisovi spadlo, který byl zakladatel lobby. Bohužel. Takhle jsem dojel jsem 7. Závod nakonec vyhrál Tondis, takže Tondisovi hodně gratuluju. Vyhrál i tím zároveň titul v QRSku, takže tomu taky gratuluju. A já doufám, že se tady to video líbilo. Takovouhle tvoru bych chtěl dělat i dál. Takže doufám, že mě budete podporovat a já budu dávat lepší výkony. Tak jo, zatím. Čus.